Oh. Ahoj, tobáci, zdraví vás Sny a vítám vás tady u prasátka. Ne, nezdravím vás u prasátka. Vítám vás u dalšího dílu nepravidelně vydávané série Red Machines. V dnešním díle bych sem rád pokračoval tam, kde jsem asi před 3 měsíci skončil. To je tamhle ten projekt, kde je běžící text na segmentových displejích. Já už tady mám připravený takhle 5 displejů, takhle 1, 2, 3, 4, 5. Ale oproti minulýmu projektu, kde, jak vidíte, tady máte tu pistonovou paměť a tak nějak rozvedený redstone signály a pomocí redstone lamp byl zobrazený text. Já si to tady jen zapnu den, aby to bylo krásně všechno vidět. Tak, to bychom měli. Kde jsme skončili? Jo, že bych se vám chtěl ukázat ty změny. Takže místo redstoneových lamp jsem použil tady white lampy. Ty myslím, že jsou z módu Red Machines, ale ne Red Machines, to je moje série. Red Power. Jo, ale nejsem si tím úplně jistý. Já jsem se to snažil vyhledávat, ale nějak jsem to moc nenašel. Tak, další změnou, kterou jsem tady provedl, tak je tady, vidíte ty barvičky, nemyslím tím vlnu, myslím tady ty přívodní kabely, co jsou zelený, růžový, žlutý, oranžový, modrý, tohle nevím, magenta a tam dole je bílá barvička. Je to úplně stejně zapojeno jako u tamtoho, tamhle vzadu displeje, že na první displej je přivedeno nějaký signál. To je teďka jedno úplně jaký signál, prostě nějaký signály, který budeme generovat potom pomocí počítače z Computer Craftu. A potom je to dál na další displeje přivedeno takhle opožděně pomocí těch, co to je, repeater. Repeater z, teďka myslím taky Red Poweru. Můžete ale klidně použít repeatery z klasického Minecraftu, to vůbec nevadí, já myslím, že to bude fungovat i na tohle vedení, red, allow, white a potřebuji obyčejný repeater. Mám ho tu někde vůbec? Já nemám. Musím ho najít. Tohle myslím, že je obyčejný repeater. Klasický Minecraftu, tak jak to všichni známe. Ale já se musím podívat, jestli to reaguje i na obyčejný redstone signál, protože to bych kecal. Tak, teď ještě nějaký zdroj potřebuju. Jo, tak ono se to dá úplně bez problémů napojit. Tady ty izolovaný barevný kabely, co jsou, myslím, že teďka nevím, Computercraft, Redpower nebo ještě něco, tam je Railcraft, a ten nevím, se nejsou úplně tak jistý. Prostě to spolu komunikuje, spolupracuje to, že parádička, není se třeba o nic starat, jestli to bude fungovat. Tak, to bychom měli zapojený takhle ten display. Mělo by to fungovat, já jsem ho ještě netestoval, ale všechno vypadá jako, že to je v pořádku zapojený. A dál bych vám chtěl vysvětlit, proč ty barvičky jsou takhle uspořádané. Jo, potřebuji si najít tam nějaký barvičky. Jak se jmenujou? Jak se jmenujou? Jak se jmenujou? Insulated. Tak, tady vidíte všechny možný barevné kabílky. Je jich tady asi 16. 16 kabílků. A každý ten barevný kabílek má určitou jakoby číselnou hodnotu. Já se teďka podívám na tabulku. Tak. Tady vidíte teďka tabulku s barvičkama, kde máte to sice anglicky, ale je tam bílá barvička má hodnotu 1, oranžová má hodnotu 2 a takhle to jede dál až po nějakých 32 768. To je pro černou barvičku, černou. Já jsem tady použil schválně bílou, počkat, tady. Já jsem tady schválně použil bílou, oranžovou, magentu, světle, modrou. Jo, takovýhle ty barvičky všechny. A když se podíváme na tu tabulku, tak je to schválně bílá, oranžová, magenta, světlemodrá, žlutá, limetková. Jo, prostě jsem použil všechny barvičky
ty první, ale je to úplně jedno, můžete klidně použít tady modrou barvičku, hnědou, klidně i černou, to je úplně jedno, protože se to stejně bude muset přizpůsobit na každý ten, stejně se to potom bude muset programovat zvlášť. Pokud ale to chcete mít stejný jako já, tak si to klidně můžete taky takhle postavit. Tak, to byste měli takhle připravený ten display. Já už se tady k tomu kecám, to je strašně dlouho a nic tu nedělám, nic tu nestavím. Takže se vrhneme právě na, tak se vrhneme na ten počítač. Nebo na ten počítač z toho Computer Craftu, který teďka použijeme jako paměť těch daných písmenek a rovnou i celých slov. Já teďka nevím, jak se to píše. Snad takhle to tady někde bude. Jo. Obyčejný počítač, jo, tady snad mám i dokonce vyhozený. Já mám ho tady. Jak se kraftí, vám neukážu, protože mám tady na mapě daný. Jak se tomu říká? No, je survival a creative mod. Tak tady mám creative, takže nevím, jak zobrazit plánky. Ale to je úplně jedno, to myslím, že to je potřeba nějaký stony, sklo a jeden redstone, takže nic těžkého. Tak, tady máme takhle základní počítač. Nic víc už tomu potřeba nebude, sám o sobě takhle už ten počítač normálně funguje. Když se tak na něj klikneme, tak tady máme takhle ikonku, když tam něco napíšeme, tak nám napíše, že to nezná ten příkaz. Klasicky, když já něco potřebuju, tak potřebuju pomoc. Juj, to nám vyskočil kravin. No nic, tím se teďka nebudu zaobírat. Co já teďka budu potřebovat je, že si vezmu další kablík, který je takový, teďka nevím, jak se přesně píše, magenta, light, potřebuji, ale celý, tady, banded cable. Takhle si ho tady vezmu, možná tady dokonce mám. Vidíte, to je strašný bordel, vůbec nevím, kde co mám. No to je úplně jedno, tady ten kabílek totiž potřebujeme, který se dá takhle, jak vidíte, připojit k počítači. Což je hodně důležitý, protože my potřebujeme z toho počítače ty data potom dostat. A připojíme tenhle ten kabel ke každému vývodu, co tady vidíte, ke každý barvičce. Já to tady nebudu moc zdržovat, tak to tady udělám takový malý timelapse. Tak a jsme tady. Já jsem teďka tady měl menší problémy s připojením těch daných kabelů. Je to popravdě strašná prasárna, ale mě funkční by to mělo být. Tak, to bychom měli připojený počítač k tomu displeji a teď už je nám jenom zbývá napsat program, který bude zobrazovat jakýkoliv text, znak, číslo, co si tam naprogramujeme. Samozřejmě ale v rámci daných možností nemůžeme tady nakreslit úplně cokoliv, protože máme jenom takovýhle obyčejný displej, nemáme ho úplně tak rozmanitý. Tak, co bychom nám potřeboval, tak je, já vám teďka bude menší teda střih a já vám tady za chvilku něco povím. Tak, teď se můžete pokochat mým krásným obrázkem namalovaným malování. Pokoušel jsem se barevně nakreslit náš segmentový displej. Jak můžete vidět, je to i s barvičkama. Máte tam tu bílou barvičku, oranžovou, limetku, prostě úplně všechny barvičky. A u každé barvičky máte i nakreslené číslo, no spíš napsaný než nakreslený. A to je to číslo z té tabulky, kterou jsem vám ukazoval a povídal jsem vám o ní. To znamená, že kdybychom chtěli nakreslit na displeji číslo třeba 4, tak bychom potřebovali, aby nám svítil zelený segment, modrý segment, oranžový a žlutý segment.
aby to vytvořilo 4. Takže bychom potřebovali, aby jsme sečetli číslo 32, číslo 8, 16 a 2. Takže když tyhle ty čísla 2 sečteme, tak nám se právě na displeji rozsvítí číslo 4. A nejde, nemusí to být jenom s číslama, jde to právě že i s písmenkama, což právě my za chviličku využijeme a naprogramujeme si to. Tak, jste se pokochali mým krásným obrázkem, který jsem sám maloval. A teď bychom se vrhli na naprogramování toho našeho počítače, aby nám už konečně zobrazoval daný text. Tak, když otevřeme počítač, tak nás vyběhne takováhle ikonka. Co my budeme potřebovat je, že napíšeme edit, jakože chceme editovat nějaký soubor. A náš soubor se bude jmenovat třeba ahoj, bude nám psát náš program. Program display nám bude ukazovat ahoj. Tak, to bychom měli. A dál potřebujeme definovat ty daný písmenka. Jak už jsem asi, to jsem asi neříkal, tak když se podíváte znovu na můj obrázek, special obrázek, tak tam uvidíte, že Ačko by bylo pomocí součtu čísle 4, 32, 64, 16 a 2 plus ještě osmička tam je. Takže to tam napíšeme. Takže třeba, nechce mi to psát, už A se rovná 2 plus 4 plus 8 plus 16 plus 32 plus 64. Tak to máme nadefinovaný Ačko. Potom ještě potřebujeme nadefinovat písmenka H, O a J. No, to nebudu moc zdržovat, tak to tady střihnu. Tak, teď máme nadefinovaný všechny písmenka. Máme tady napsaný ahoj. A dál, co bychom potřebovali, je si napsat takovou funkci. Co je funkce, se moc zajímat nemusíte. Je to spíš takový zjednodušení pro nás programátory, aby jsme toho nemuseli psát moc. Takže si jednu takovou kratší napíšeme. Doufám, že to si to furt pamatuju. Co ti on? Jak se to všechno píše? Takhle se definuje funkce a dáme tam nějaký název, třeba tisk. Jo. A dovnitř dáme, teď nevím, jak se to tam přesně píše, třeba číslo. Tak, a co naše funkce bude dělat, je, že napíšeme tam, to se ani nemusíte všechno pamatovat, já tohle to myslím, že napíšu do popisku videa, můžete si to skopírovat a potom obsát a není to až tak záživný. Takže to tady trošičku urychlím a pak vysvětlím, co ten program přesně dělá. Tak, už to mám celý kompletně napsaný. Přibylo tady hodně řádků. Ještě úplně nahoře, tak si můžete povšimnout, že kromě písmenek ahoj, tam ještě přibyla mezera, které jsem dal číslo 0. To je, aby mezi začátkem ahoj a koncem ahoj vůbec bylo rozpoznat, aby se to dalo vůbec přečíst, tak jsem tam dal mezeru. Tak, pak tady mám danou funkci tisk, které potom posílám parametr daného písmenka. A to si vůbec nemusíte všímat, to potom můžete jenom opsat, je to plně funkční. Co je možná zajímavé, tak kdybyste používali jiný repeatery, než jsem použil já, to jsou ty z toho Red Poweru. Kdybyste používali klasický z toho Minecraftu, teďka nevím, no prostě z obyčejného Minecraftu, tak se tam dává možná jiný číslo, protože tam mají jinou dobu tiku. To bych ještě když tak potom dal do popisku videa a kdyby to nikomu nefungovalo, tak mi napište do komentů a nebo mi pošlete zprávu na YouTube. E-maily moc ne, ty moc nečtu. Potom bychom se na to společně podívali, aby vám to fungovalo. Tady ještě potom možná by byla možná chybka, kdybyste nepřipojovali ty kabely zprava, kdybyste připojovali třeba zleva, nebo ze zhora, nebo ze spoda, tak tady to right, tak to by se taky muselo změnit. Buď to na left, nebo bottom, záleží, odkud byste potom ten kabel připojili. To by se vám když tak poradil, kdyby někdo chtěl. A tady potom máme potom ještě takhle od enteru, aby to bylo líp znát. Potom mám cyklus while, pokud tomu někdo nerozumí, to je úplně jedno, prostě to se tak jenom opíše.
No, a to je vlastně všechno. Kdybyste chtěli akorát změnit třeba nějaký slova nebo psát celou větu, tak místo tady toho vajlu tisk A, tisk H, tisk O, tak byste tam napsali to, co chcete vytisknout. Jo, to je akorát tak úplně všechno. Tak dám, zmačknu Ctrl, dám Save, Ctrl, Exit. Tak. A teď, co potřebuju, je, že tady normálně napíšu do toho příkazového řádku, já ještě zrestartuju počítač, takhle hodit Ctrl R, takhle se zrestartoval, to je jako kdybyste k němu takhle normálně přišli. A teď tady k němu napíšu normálně ahoj. Tak, teď už mi nevynadá, protože funkci nebo příkaz ahoj zná. A když se sem podíváme, tak tady už něco takhle normálně běhá, bliká, tak se schválně podívám, jestli to funguje nebo nefunguje. A už to tady lítá. Ačko, H, ahoj. Tak, takhle máme funkční běžící text, můžete si tam vymyslet jakýkoliv znaky, můžete, no jakýkoliv ne, ono tady moc možností není. Vidíte, že tady jdou písmenka některá, všechny číslice tady jdou. A takhle se můžete vyblbnout do haleluja. Takže tím se já pro dnešek s vámi loučím, snad vám to bude fungovat, kdybyste si to chtěli postavit. Mapu k dispozici nevím, jestli dám, kdyby někdo měl zájem, tak určitě mu ji pošlu, ale to ještě se rozhodnu. Takže prozatím u dalších dílů z Red Machines. Ahoj!